Každý, kdo se dívá na tohle video, tak má pravděpodobně nějakou svou oblíbenou počítačovou hru. No a v tomhle videu se podíváme na mojich top 10 nejoblíbenějších her. Jo, a fakt se budete dít, protože jsou tady tituly, které jsou starší než já. 10. místo, Red Dead Redemption 2. Popravdě, kdybych měl zhodnotit tuhle hru, tak příběh je 10 z 10, grafika 10 z 10, no prostě všechno. Mimochodem, pokud jste nevěděli, je to od stejných tvůrců, co vytvořili GTAčko. Jenže ten problém je, že mě nebaví moc Red Dead Redemption Online. Popravdě si myslím, že každý správný hráč by měl mít tuhle hru. 9. místo, Forza Horizon 4. Tohle je závodní hra. Je to spíše arkáda, ale když si to přenastavíte, tak je to aj simulace. Je to hra z roku 2018 a je to open world hra, takže hra s otevřeným světem česky. V téhle hře máte za úkol závodit, získávat body, jsou tam aj různé, můžete hrát třeba eliminátora s hráči, mám určitě tuhle hru každý zná podle mě. Forza Horizon je jedna z mých nejoblíbenějších sérií. No a taky v tomhle listu ještě bude další jedna Forza Horizon hra. Můžete typovat jaký díl. 8. místo, Euro Truck Simulator 2. Jak už to z názvu napovídá, v téhle hře máte převážet náklad v Evropě. Musíte si založit svou vlastní firmu, později můžete najmout aj nějaké zaměstnance. Tuhle hru absolutně nechápu, co dělá na tomhle žebříčku, ale přijde mi to tak hrozně nostalgické a za poslední dobu tak to je asi hra, kterou hraju nejvíc. Hlavně je to nejprodávanější česká hra a to je možná i důvod, proč mě to víc baví. 7. místo, Apex Legends. Popravdě si myslím, že každý správný můj fanoušek by na tomhle žebříčku nečekal nic jiného než tuhle legendární hru. Bohužel teďka už hru nehraju, protože mě nebaví, ale dřív to byl podle mě naprostý banger a jedna z nejhranějších Battle Royale her. Jak už jste slyšeli teďka, tahle hra je Battle Royale a každá postava má nějakou schopnost. To znamená, že tahle hra se od ostatních celkem liší. Třeba od takového PUBG. Dokonce když tahle hra vyšla, tak byla nejhranější na světě a byla dokonce víc hraná než Fortnite, PUBG anebo další Battle Royale hry. 6. místo, CS2/CSGO, prostě Counter-Strike, takhle to řeknu. Všetci nadávají na CS2, jak je špatná a tak dál. Jenže ty stejné problémy mělo i Counter-Strike Global Offensive, když začínalo. Samozřejmě to jsem ještě já nehrál, protože jsem si v tehdy ještě hrával, jak jsem byl malý na pískovišti. A stavil si tam nějaké bábovičky. Ale jde to vidět, když se podíváte na nějaké třeba starší zápasy. Tohle je zase další hra, kterou absolutně nechápu, proč mě tak hrozně baví, i když to je jenom grind, grind, grind. Stejně jako další hry, a to i třeba takový Brawl Stars, Fortnite nebo tak. Popravdě, Counter-Strike už hrávali generace před náma. Counter-Strike mě hlavně baví kvůli tomu, že je to asi nejlepší e-sportová hra a nejvíc kompetitivní hra v herní historii, nebo aspoň podle mě. 5. místo, Mafia The City of Lost Heaven. Pekelnou ránu. Já to koupil! Popravdě k téhle hře taky nemám co říct, protože uchvátila snad všechny české, slovenské a dokonce i mezinárodní fanoušky. Sérii Mafia celkově hrozně mám rád a dokonce jsem to hrál všechny díly, až kromě Mafia 2 Definitive Edition, protože je tak hrozně zabugovaná a neukládají se mi tam savey a když jsem si to zkoušel opravit, tak to prostě nefungovalo. Popravdě se hrozně těším, až vyjde Mafia The Old Country. Tahle hra absolutně vším, grafikou, příběhem, prostě vším, kromě prodeji, vydrtila tehdejší GTA 3. Dneska hráči spekulují, že kdyby Mafia vyšla dřív než GTA 3, tak by dneska místo GTAčka se hrála spíš Mafia a rovnala by se GTAčku. 4. místo, Warcraft 3, Reign of Chaos. Doufám, že si to přečetl dobře. A máme tu legendární sérii Warcraft, konkrétně 3. díl z roku 2002. Mimochodem, myslím si, že drtivá většina lidí, co se na tohle video dívá, v té době, včetně mě, ani nebyli na světě. Na tuhle hru mě přivedl můj strýc a když jsme byli malí, tak jsme to hrávali. Dokonce to byla i jedna z prvních her, co jsem kdy hrál. Dokonce si ještě pamatuju, jak jsem byl fakt hodně malý a absolutně jsem neviděl, co je to počítač, jak jsem se díval na mého staršího bratrance, jak to hraje. Tahle hra mě zůstala v srdíčku a když je třeba někdo u nás, protože máme víc počítačů, tak si zahrajeme třeba 2 versus 2. Bohužel tuhle hru nějak aktivně nehraju. 3. místo, Forza Horizon 5. A máme tu 5. díl série Forza Horizon. Mimochodem, pokud byste se ptali, tak já jsem fakt opravdový fanoušek Forza Horizon. Každý díl Forza Horizon já vlastním. Od jedničky až po 5. A určitě se budu kupovat aj 6., pokud někdy vyjde. Jak už to tady jednou zaznělo, tak Forza Horizon 5
je open world hra, česky hra s otevřeným světem, ve které máte závodit. Na druhou stranu je to aj celkem příběhová hra. Jak jsem říkal u Forza Horizon 4, hra je spíš arkáda, ale pokud si to přenastavíte, tak si z toho můžete udělat dobrou simulaci. Nejvíce mi od 4 líbí to, že driftění už není tak těžké a reálně to driftění mi aj začalo bavit v té Forze, protože ve 4 jsem ho fakt nesnášel. Forza Horizon sérii skoro každý zná a ne třeba ji představovat, takže se můžeme posunout na další místo. Druhé místo, GTA 5. GTA 5 je příběhová hra, nebo aspoň takhle to bylo původně. Je to hra z roku 2013 a určitě každý zná, i ten, co absolutně nezná žádné hry. Je to druhá nejprodávanější hra na světě, už vám napovím, co bude první, bude to první nejprodávanější hra na světě, už plně všichni asi vědí. Tuhle hru absolutně miluji už od dětství, když jsem sice GTAčko nevlastnil, ale díval jsem se jako většina tehdejších fanoušků na YouTube na GTA Crew. V závorce Mad Max House Vedry. V téhle hře je samozřejmě GTA Online a to je asi hlavní trhák téhle hry. Jinak příběh by podle mě zas tak na takový velký úspěch nestačil. Hrát s kámoši je největší sranda, no a já to vím moc dobře, protože s kámoši na GTAčku už mám přes 600 hodin. V GTA Online si musíte vydělat peníze. Prostě musíte šetřit, můžete si kupovat potom za to nějaké auta nebo nemovitosti, co vám vydělají ještě více peněz. Prostě je to samozřejmě grind, ale když to hrajete s kámoši nějaké minihry, tak je to většinou sranda. První místo, Minecraft. První nejprodávanější hra na světě. První asi nejznámější, první nejpopulárnější. Vytvořena Markusem Personem neboli Nočem v roce 2009. No jo, když slyším tady ten soundtrack téhle hry, kámo, mám záchvat nostalgie normálně. Si pamatuju ještě na ty staré verze, třeba na ten Enchant Table, který vám sebral 30 levelů a ještě tam byl random effect a ještě tam byl random enchant, anebo třeba na nějaké staré textury. První se hrál v Minecraftu spíš survival a popravdě skoro každý hrál první survival. Jenže pak si hráči začali všímat, že v Minecraftu chybí trochu obsah, tak začaly modované survivaly. Jenže pak se začaly hrát i servery jako je Hypixel, třeba české, třeba survival games a tak a další samozřejmě. A popravdě, když slyším jenom ten soundtrack té hry, kámo, tuhle hru naprosto miluju a podle mých odhadů jsem na téhle hře nahrál minimálně 500 hodin. Ještě bych rád řekl, že u některých her, které hraju, tak třeba se mi zrovna nechtěli hrát, anebo je nemám stažené a jsou velké svým souborem a stahovalo by se mi to několik hodin, tak jsem si vyhledal nějaké videa na YouTube, takže pokud je nějaké brošku třeba napsané, vím, že u té mafie člověk toto hrál, tak se na něj klidně můžete podívat, dát mu odběr. A myslím si, že tohle video už bych ukončil, já se s vámi loučím a zdar.